Tá uma barraca Raptor? Jo. Na hoře. 54 kafí mail. A má trošku rozelená ten krk. Fakt, to zní dobře. Bych docela brala raptory, když mě znáš. A se možná taky tajemnu toho raptora spíš, protože... Tak půjdem tajmout ti raptora. Jsi pro? Toka Já mám i bolu, já houspe. mám i bolu. A je to potřeba na tu 54? No, možná je to škoda, že? Počkám, až půjde za mnou. Pojď. Já, pojď. Hej, netrefila, lol. Ty svině Hej. nechovej. Bitch, No dobrý, please. asi umřeš. Jo, jsem ti teďka střelila místo té svině. Ha. Yes! Ustej. Co to je? O, ty máš flair. Loď. Prc, a je na stromě. A můžeš mi říct, jako k čemu to je dobrý, to je tak pekelná brána. Jako ono... Welcome to the hell. Tončko. Vyhazuju. Ďakujem. Máš za co. Jak? O, to bylo načasování dobře. V. Je, ta je Zub. hezká. Kubina. Zub. Bílá pizi zubka. Tyhle pizi zubka jde jméno. Čekaj, já to udělám jinak. A nebo to můžeš nechat na lidech, aby vybrali jméno. Jo, a i zatím pojmenujeme tak for fun. Počkej, jak by byla ženská? Miss Dentist. Miss Dentist. To spíš jak nějaká ty vogo miska, co vyhrála Miss roku za zuby, ty krásy. Ježišmarja, já jsem zase zapomněl, že to je, že tady je nerovný terén. Tak, já udělám ten cimeter, rovnou budem teda moci dělat nějaký ty metalové věci. Haló? Já jsem si za méně kůže, než potřebuju. Chceš nějakou? Ne, jako já mám dost, ale já jsem myslel, že 30 bude stačit na ty věci. Já udělám dvě metalové piky, jednu sekeru. A skočím s tím pikem natěžit další metal. Já se trošku omlouvám, ale zapomněl jsem zapnout nahrávání, když jsem tady uspával Iguanodona. Každopádně, jak jsem si tamenul toho Raptora, tu 54, tak jsem se pak pustil do Karna 30 a tak trošku mě zabil, protože ty Karnové tady jsou nějaký silnější než normálně. A baráku na mě naběhla tady 6. level kluk, teda Raptor, ten kluk, na mě naběh, tak jsem si ho rovnou tamenul, jsem si říkal, tak budu mít aspoň na čem jezdit. A mezi tím, nebo předtím, ještě než jsem si uspal tady toho raptora, tak jsem našel tady Iguanodona kousek tady odsaď. Tak jsem si udělal boli a uspal jsem si ho, protože není zase tak špatný, pak má jakoby docela dobrou stamku a hlavně byla jako velký level. Je to holka 168, což je úplně bombastický level. Protože takhle velký level jako na začátku tamenout je docela hardcore. Ale stačily mi dvě boly, a nebo jedna mi bola prakticky stačila, jsem jí střílel do hlavy a pak jsem jí uspal, takže to bylo docela v pohodě. Já se ještě rychle kouknu na staty, protože by mě zajímalo, jaký má. Počkej, jaký to je 168. Chvilku teda se bude trvat, než ji tejmnu, protože mám jenom bobule, nemám nic jiného. Ale to nevadí. Takže 700, 540, 480, 592 a 185. No jasně. Všichni moje dinové mají milý damage, jako slabý hrozně moc, takže, ale má dobrou váhu, takže not bad. Každopádně já se vrátím, až budu mít tajemnotu. Tak náš igu už brzo bude, jako trvalo to, nevím, 10-15 minut asi. Já teď ani nevím, jsem to nějak nepočítal. Protože jsem tady stál, sbíral jsem bobule a tak. Každopádně už mu chybí jenom jedno kousnutí, bude mít teda 75 levelů navíc, což jako, tím, že ho tajmuju bobulem, ale tak jako to docela dobrý. A další důvod, proč jsem si ho tamenul, já jsem vám to zapomněl říct ještě na začátku, když jsem ho tamenoval, ale tak to je ten, že on může z bobulí udělat jakoby semínka a já jsem včera asi 2 hodiny,
Jenom chodil po křovích a sbíral jsem křoví, abych měl narkobery semínka a ani jedno mi nepadlo. Takže budu doufat, že tenhle ten igu mi to dá, jinak ty vajíčka vyrvu ze zadku a rozmlátím jí po hlavu. Semenice, i pojmenuju zatím. Když budete chtít, tak mi normálně do komentářů napište, jak bych měl dny pojmenovat a já je pojmenuju tak, jak budete chtít. Já prostě dávám jenom teď nějaký jako názvy, aby jako se neřeklo. Hele, tak já už uspávám tu holčinu. OK. Doufám, že ji uspím. Ty vole, já jsem se lek. Jak se byl škublana, jak se jí podlomějí ty nohy. Tak já jsem se úplně lek, že už ta bola povolala, že na mě běží. Lol. Sebou škubnul. Ach jo. O, tahle má dobrý HPčka. I když ona je taky velký level, no. Ty vole, co jsem komu udělal, prostě. Už třetí dino, kterýho tejmu, u tamtoho jsem se ani nekoukal na damage, ale prostě už má třetí dino low damage. Lol. Ale má high stamina, tak aspoň něco. Je tady, nechceš female raptorku 114? Jo, chci, dej. OK. Teď počkej, já si dojdu domů pro ty, pro střelivo. To jsem teda pěkný chudák. Počkej, 8. Lol. Já nemám bobule, víš, totiž. Já teď už taky moc ne, no právě. 8 šípů, no to nevím, jestli to bude stačit. A mám bolu, tak ji zaboluju tu svině. Řekneš mi, kde je? Jo, a nemám maso. Ups. Já maso mám. Už spí. Už spí, co? No. Ty jsi mi uspal, ty jsi hodný, ty mi ucpáváš takhle dinosaur, vyčkej, kde seš? Jak jsem tam házel ten glow stick na ten strom, jak jsme tam tejmovali předtím ty raptory. Tady mám svýho, a tady je ta femelka. Třeba se ti bude i líbit, mě se docela jako líbí. Nevypadá špatně. Já nemám maso pro něj, já mám jenom 11 masa. Počkej, co ten raptor tady? Ten má 14 živýho masa, si. Živýho masa. Lucinka rozlišuje maso na mrtvý a živý. A že jsem mu tam dala schýlí, aby měl na výběr ze tří mojí. Options, to je jako... Ty vole, jsme takový cholera, ty tuberku, muž, žena a jiné, tak Lucka má mrtvé, schnilé a živé. Je to, ten je taky hezký. Teda hezká. Ta má krásnou barvu. Ty moje tam hlídat nemusíš, běž k mě to, kam potřebuješ. Já tak nějak se otáčím tam i tam, ale on je problém, že ty kreténi se mi furt blížej blíž a já se docela bám, aby nepřišli moc blízko. Oni to jsou teda malé levely. Jo, jsou tady, aha. Ale i tak, hele, už mám. Tak já tu mám jenom menší update. Ještě předtím, než půjdu trošku dostavit barák, já si dám větší gamu, protože nám tý dvojice vidět úplný bobek. A už je další den pryč, jakože v reálu. Každopádně jsem si tejmnul tady dva další raptory, protože chodili kousek od mýho baráku a byli to kluci a říkal jsem si, že ta moje 12 nebo 13, co mám kluka, takže není moc dobrá, aby jako jsem ho zbral sebou třeba, aby měli mate boost. Tak jsem se rozhodl, že si tejmnu tady ty dva kluky, protože byly jakoby u sebe docela velký levely. Myslím, že jeden byl nějak 114 a ten druhý byl 80, něco asi. Bože, si to nepamatuju a měl jsem zrovna ten maton, protože se mi u baráku spavnul ovis, takže jsem ho rovnou zabil a tejmnul jsem si její raptory. A akorát vyrážím tady nahoru, tady to celý chci vykácet, protože tím, že už mám teď víc dinu, tak budu moci do nich házet dřevo, takže nebudu muset každou chvilku běhat domů, kvůli tomu, že jsem přetížený. A navíc ta semenice, ta semenice toho unese celkem dost, já zatím teda maxu HPčka by něco vydržela, nicméně damage má jako super. Jak jsem říkal, že má loukový damage, tak jakoby statově před timingem nebo před timnutím měla low damage. Podle kalkulátoru, nicméně asi ho dostala dobrý jakoby body do toho damage, protože teď jakoby dává nějakých 78 damage. Což je jakoby super, protože tato moje Daisy dává 35, myslím, že damage. A to má mate boost, takže tak.
A teda ono jakoby do made boot, takže by mohla dávat nějakých 60 asi damage nebo nějak takhle. Takže ta Igu je docela jako dost silná, plus hodně unese. Já říct, kolik unese, unese 667, což je jako úplně bombastický. A ty raptoři teda sice nic moc neunesou, ale nějaký dva staky dřeva každý unese, takže úplně pohoda. Takže já se vrátím, až budu mít nějak připravený ty foundationy, už tam nějak mám. To tady zatím ukážu, jak to tady mám. Možná budu měnit i trošku, nebo to možná nechám takhle, protože já jsem si to udělal teď takhle, že tady mám zatím pec a tohleto, abych mohl něco craftit, nicméně tady do té strany to asi rozšiřovat zatím nebudu, protože pak bych to musel zase zbytečně stěhovat. Nebo možná jenom trošku to rozšířím. Ale budu muset používat už stropy a sloupy, což se mi teda jako vůbec nechce, protože bez toho S pluska to je úplně hrozně otravný. Dávaj, děkuju. Takže si připravím stropy, stěny jakoby s oknama, nebo díry s oknama. Stěny s dírama, prostě na okna by to bylo. A pak se vrátím, trošku tady postavím nějak aspoň první patro toho baráku, abych tam jako mohl konečně začít bydlet, abych mohl tamhle to dole zbořit a přestěhovat se sem nahoru. Protože a jelikož se mi tady spavnou, loce se tam teda spavnou každou chvilku, ale mě se tady spavne občas třeba Karno nebo něco takového a fakt bych nerad přišel vody, ne, takže už se těším, až se přestěhuju sem nahoru. Tak tohle by bylo pro tohle video všechno. Já se omlouvám, že jsem říkal na konci nebo před chvilkou, že natěžím dřevo a pak to půjdu tam nějak trošku dosestavět. Nicméně já to tady asi ukončím, protože v tomhle tom videu bylo převážně jakoby tameování, plus jsem tam udělal nějaký ty metalové nástroje a jenom nějaký takovýhle drobnosti. A já bych ty videa chtěl mít nějak okolo těch 15 minut jako maximálně asi, ze začátku minimálně teď, protože se tam toho moc neděje. Protože za první na dlouhý videa nikdo nekouká na mém kanále, většinou se lidi koukají třeba na 3 minuty podle jako průměru. A takže je to takový jakoby líp, se to dá i sestříhat, protože tam fakt dáme jako nějaký ty moment, jako kde se něco dělo, kde to bylo trošku vtipný. A jakoby to stavění teda dám do dalšího dílu s tím, že tam zase něco třeba zkusím potejmovat nebo zkusím proskoumat třeba nějakou další část mapy. Teď já zatím jakoby co jsem těžil ty surky na to stavění, tak jsem si mezi tím udělal pár levelů, protože mě to docela dobře levlí, plus ještě jak jsem zabíjel okolo baráku nějaký ty potvory. Tak jsem si udělal už do kuše takový ten zipline, že po něm můžete pak jezdit. Ten jsem si natáhl teda od toho baráku k lucce a pak jsem si udělal ty climbing eggs, tak jsem si je tak nějak jako zkoušel. Takže pak třeba s nima bych mohl někam vylézt a zkusit se podívat, jenomže nevím, jako bez těch dinů, jak jako abych neumřel hned, což by bylo naprd. Nicméně v dalším videu teda budu stavět. Zkusím prozkoumat okolí nebo zkusím kouknout, kde bych třeba mohl už i bydlet, protože já tam jak teď stavím ten dřevěný barák, tak jako sice to tam nevypadá špatně, nicméně ten barák nebudu dělat asi velký a postavím si ho pak někde jinde, protože mi tam docela vadí, že tam jsou jenom ty dřeva jakoby z těch hub převážně a ty huby moc dřeva nemají a hlavně se mi ty huby nelíbí. Takže tak, takže bych se podíval do nějaký jiný lokality, diny nějaký mám, takže jako přestěhovat by to nemuselo být zase tak hrozný, protože jako bych se bránit mohl, protože mám raptory a to, jenom teda ty malý diny budu pak muset převést nějak postupně, protože ty neuvezu. Hlavně toho Listrosaura, no tak Listrosaura tam možná snad i nechám, protože ho nemám čím vzít. Protože ten se do ruky vzít nedá a hlavně je hrozně pomalej, takže toho tam možná nechám a tejmnu si jinýho a tak no, takže tady to by bylo asi pro tohle video teda všechno. V dalším videu se snad koukneme po nějakém tom novém místě, ale to se ještě uvidí, protože s těma raptorama přece jenom člověk moc toho neudělá a hlavně nejsem si jistý, pak třeba až na mě vyskočí nějaká ta potvora, aby mě hned nezabila, což by bylo pěkně napad, takže
že uvidíme. Uvidím, co to do dalšího videa dám. Zkusím tam dát jakoby co nejvíc toho zajímavého, jako teď prostě nějaký ty prostřihy a tohleto, takže tak. Já už to video nebudu zdržovat a doufám, že se vám video líbilo. Uvidíme se u dalšího videa a zatím zároveň.